Po celé čtvrteční odpoledne proudili do mezříckého zámku Kinských desítky malých i velkých návštěvníků. Již u vchodu je uvítal domek populární kutilské dvojice Pat a Mat. Pohádkovou atmosféru navodily i další dekorace a loutky oblíbených večerníčkových postaviček. Neméně zajímavá je interaktivní část výstavy. Každý návštěvník, jak velký, tak malý, si tady může vyzkoušet práci animátora animovaných filmů. Může si vyzkoušet nakreslit si technický scénář do připravených obrázků, nebo máme tady i malé ruchové studio, kde si můžou všichni vyzkoušet, jak se ve filmu vyrábějí zvuky. Součástí výstavy je i velké dřevěné pexeso, koutek s omalovánkami postav z večerníčků či modely televizních obrazovek. Na výstavě se mi nejvíc líbil Pat a Mat a jak jsme si tady mohli kreslit. Já jsem se dívala na pohádku. Na výstavě se mi líbil domeček Pata a Mata. Sváteční atmosféru umocnily pohádkové bytosti procházející se zámkem. Dneska se tady pohybuje po zámku čarodějnice, potom tady máme zlou ledovou královnu, malého čerta a především je tu Pat a Mat. Kutilové předvedli své umění, přítomné děti odměnili sladkostmi a provázeli je celou expozicí. Jejich příběhy patří stále k nejoblíbenějším. Na které večerničky se rád díváš? Na Pata a Mata. Na Krtečka. A na Králíky z Klobouku. Když si řekne večerníček, tak já vidím Maxi Psafíka. Návštěvnost Mezříckého muzea se každoročně zvyšuje. Lákají zajímavě řešené výstavní expozice i doplňkové programy. Muzeum má být o lidech a pro lidi. A téma o večerníčkách je pro lidi. Děti jsou také lidé a oni tyto témata milují. Konec konců já mám 5 dětí, takže sám dobře vím, jak téma večerníčky je atraktivní. Takže myslím si, že se to všem bude velmi líbit. Výstavu Jak se rodí večerníčky si můžete prohlédnout až do konce ledna příštího roku.